Nyní se podíváme na přechodový jev na obvodu LC a RLC. Začneme ideálním obvodem LC, tedy máme teoreticky bezestrátový kondenzátor a cívku, která má nulový odpor. Dalo by se to postavit tak, že by cívka byla ze supravodiče a kondenzátor byl velmi kvalitní. Můžeme se k tomu přiblížit v nějakých laboratorních podmínkách. My si ten kondenzátor předem nabijeme na nějaké napětí U0, takže na kondenzátoru je napětí U0. Vypínač je vypnutý. V čase T rovno 0 já ten spínač sepnu. A co se bude dít? Kondenzátor se bude vybíjet do cívky. Na počátku má kondenzátor nějakou energii elektrostatického pole. Ta bude klesat. A jak se bude vybíjet do cívky, tak cívkou bude narůstat proud a elektrostatická energie kondenzátoru se bude přeměňovat na magnetickou energii cívky. Takhle nám bude klesat napětí na kondenzátoru. To jsem si tady zapomněl předkreslit. A takhle nám bude narůstat proud cívkou. A v tenhle okamžik na kondenzátoru není žádná energie a všechna energie na cívce. To se bude dít dál. No, cívka udržuje obvodem proud, aby mohla předávat energii. To znamená, že proud cívky nemůže spadnout na nulu, poteče dál a začne mi nabíjet ten kondenzátor na opačnou polaritu. Takže jak se bude předávat energie cívky kondenzátoru, tak bude proud cívky klesat. A napětí na kondenzátoru bude růst, ale s opačnou polaritou. No a pak se kondenzátor začne vybíjet ovšem opačným směrem do té cívky. V momentě, kdy cívka bude mít všechnu energii, začne mi nabíjet kondenzátor zpátky. A tohleto se bude periodicky opakovat do nekonečna. Tady vidíme taky jeden z důvodů, proč tomu je tak, jak jste se učili ve druhém ročníku, proč je proud a napětí na cívce a kondenzátoru navzájem posunuto o 90 stupňů. Takovýto ideální LC obvod by do nekonečna kmital. My to ovšem nemůžeme k ničemu využít, protože jakmile bychom z něj tento střídavé napětí chtěli nějak odebírat, no tak bychom tu energii odebrali a ona by zmizela a kleslo by to. Takže takovýto obvod teoreticky kmitá do nekonečna a na jaké kmitá asi frekvenci. Tak teď se dostáváme k tomu, proč vlastně se používá jeden pojem, který už znáte. F0 se rovná 1 lomeno 2 pi odmocnina z LC. Tato frekvence se nazývá rezonanční právě proto, že takzvaný rezonanční obvod LC na této frekvenci samovolně kmitá. Odvozovali jste si ji ve druhém ročníku, takže velmi krátce připomenu. Pracuje se tam s tím, že to je frekvence, na které jsou impedance obou těch prvků stejné, takže omega, nebo jejich absolutní hodnoty, takže omega L se rovná 1 lomeno omega C. Když tu omegu dostanu od Cčka pryč, tak omega na druhou rovná se 1 lomeno LC, ani to nemusím psát. Když z toho chci dostat ty dvě pi, tak z těch omek je dostanu dolů, dostanu tam 4 pi na druhou. No a pak to odmocním, abych měl samostatné F0 a vyjde mi tento vzorec. Určitě jste to odvozovali jak v základech ve druhém ročníku, tak v elektronice v ročníku třetím. Co by se stalo, kdybych použil reálnou cívku? Jedná se v takovém případě o obvod RLC. Pardon, tady samozřejmě není zdroj, ale nabitý kondenzátor. Tak ten jev bude probíhat velmi podobně. Akorát, že ten proud, který poteče tím odporem, tak bude ten odpor ohřívat. Jinými slovy, s každým tím cyklem toho kmitnutí se část té energie přemění na tepelnou na tom odporu, takže se mi nenabije ten kondenzátor na to původní napětí naplno. Takže to bude vypadat nějak následovně.
Tadyhle máme UC, tadyhle máme proud I, nebo IL můžeme říct. Ono IL a IC je stejné, stejně jako po zapnutí obvodu UC a URL je také stejné. Tadyhle si uděláme nějaké periody. No a já malinko předběhnu. Tak, jak asi to bude klesat? Tak vzhledem k tomu, že přechodový obvod, přechodový jev na RC při vybíjení kondenzátoru je exponenciála a pokles proudu při vybíjení energie cívky do odporu je také exponenciála, tak z toho vyplývá, že vrcholy té sinusovky jako sinusovky budou s časem klesat, jak bude ubývat energie toho LC obvodu, protože ne všechna energie kondenzátoru se přeleje na cívku, část se vyzáří na teplo, a ne všechna energie cívky se přeleje zpátky na kondenzátor, část se zase vyzáří na teplo. No a ten úbytek na tom RC nebo RL obvodu bude exponenciálně klesat, takže vrcholy těch sinusovek či kosinusovek nám budou klesat po exponenciále. Takže tadyhle je napětí U0, tadyhle je nulový proud na počátku před přepnutím přepínače a já si tady tu exponenciálu předkreslím, aby se mi to do toho lépe malovalo. Tadle exponenciála je dána jako e na minus t lomeno tau, kde tau se rovná r krát c, anebo l ku r, mělo by to být to též. No a můžu kreslit, kondenzátor se vybíjí, předá energii cívce, ale ne všechnu, protože část užral ten odpor. Cívka pokračuje s proudem a nabíjí kondenzátor na opačnou polaritu. Ale zase část energie užral odpor, takže energie je méně. A tak toto bude pokračovat. Takže na RLC, reálném rezonančním obvodu, budou průběhy vypadat takto. Jaká funkce by tohle mohla popisovat? Vytvoříme si osu X, tedy stupnici po 30 stupních od 0 do 1440. Nyní z nich vypočítáme funkci kosinus. Musíme přes radians, protože Excel primárně dělá kosinus z radiánů. A z těchto dvou sloupců vytvoříme graf typu XY. Dále si překopírujeme osu x a vytvoříme funkci exponenciální, zvolil jsem koeficient e na minus 0,002x. Necháme vypočítat sloupec a vytvoříme graf. Vidíme, že máme krásnou exponenciálu. Zase si překopíruji sloupec x a nyní vynásobíme kosinus s exponenciálou a podíváme se, co nám vyjde. Tak po vytvoření grafu zjistíme, že nám vyjde právě jaksi funkce přechodového jevu na RLC. Průběh na RLC obvodu je tedy dán součinem doznívající exponenciály a kosinusovky nebo sinusovky. Tohle to se dá v mnoha případech použít k něčemu užitečnému a ještě častěji nám to vadí. Jak zjistíme, totéž bude u obvodu RL a RC, protože přechodový jev je v podstatě nejčastější jev v přírodě, netýká se jenom elektrotechniky. Přechodový jev máme tepelný, ohřívání, vychládání. Přechodový jev máme, když upustíme gumový míček a budeme sledovat výšku jeho doskoků. Tak spojnice té výšky postupných doskoků bude opět exponenciála e na minus t lomeno tau. Jak řekl kdysi jeden můj učitel na ČVUT, svět se skládá z doznívajících exponenciál. Takže přechodový jev je relativně velmi důležitá věc v elektrotechnice. Bohužel se učí až ve čtvrtém ročníku, protože dříve některé matematické úkony jsou tam pro nižší ročníky trošku neuchopitelné. Ale je to absolutním základem elektrotechniky a přechodový jev potkáváme úplně všude. Tak a v příštím povídání já vám povím o použití přechodového jevu tam, kde se nám to líbí, a naopak o tom, kde přechodový jev vzniká, i když se nám to nelíbí, a jak se dá bránit tomu, aby byl co nejmenší. Děkuji za pozornost.